Romské děti, které současný systém často posílá do zvláštních, nyní praktických škol, se po přestěhování do Velké Británie bez problémů integrují do tamních základek. Ukazuje to studie, kterou v těchto dnech v Česku představuje britská organizace Equality. Organizace Equality sledovala na těchto 8 základních školách ve Velké Británii jejich znalosti matematiky, čtení a přírodních věd. Organizace tvrdí, že děti se vyrovnaly běžnému průměru. A to i přesto, že 80% z nich chodilo ve své původní vlasti do zvláštních škol. Zatímco ve Velké Británii romské děti nastupují přímo do základních škol, v Česku se většina z nich stále vzdělává v praktických podle programu pro lehce mentálně postižené. Vylučování romských dětí z hlavního vzdělávacího proudu je Česko už několik let terčem ostré kritiky, jak nevládních organizací, tak Štrasburského soudu pro lidská práva. Vláda se proto zavázala praktické školy v budoucnu zrušit.